Nezaplatíte, musíte odejít. Nebo si vzít podnájemníka. Není mi jasný, co udělám. Sama bydlení ve městě neutáhnu. Něco bych měl. Když má člověk hluboko do kapsy, tak se domluvte. Může v sobě objevit netušené schopnosti. Tady 900 MMM HMMM. Do mě po okraj. Máme 12 000 dolarů za 3 týdny. Ne, to je Hrolt, daňovej poradce. Máme velikou kalkulačku, úplně největší. Neváhej a zavolej. Dnes večer na Nova Cinema.